Česká spořitelna přistupuje k flexibilitě 3 základními formami. Za prvé umožňujeme flexibilní formy práce, to znamená, že už netrváme na modelech od 9 do 5, ale vycházíme lidem různě vstříc. Máme tady mladé rodiče, máme tady princip třeba i takzvaných home officeů, sdílených pozic, takže to je první princip. Za druhé se zabýváme i pracovním prostředím. Najdete tady ve spořitelně už řadu krásných, inspirujících prostor, například v jednom takovém se zrovna nacházíme. Najdete tady klidné zóny na práci, čili velmi vycházíme vstříc i preferencím zaměstnanců pracovním prostředím a je to velká kulturní změna pro spořitelnu, kterou stále prožíváme a dlouho prožívat ještě budeme. A třetí pilíř, jak přistupujeme k flexibilitě, je to, jak o tom smýšlíme. To znamená, pro nás je téma rozmanitosti, nebo v Čechách říkáme diverzity, velice důležité. Opět, protože jsme velký zaměstnavatel, máme ve společnosti velký vliv a chceme dávat příležitosti všem možným našim zaměstnancům. Nechceme se ochuzovat o ty zaměstnance z trhu práce, kteří by k nám třeba nenastoupili, ale zároveň to vážeme i na biznis. Naše klientské portfolio je velice rozmanité a tak rozmanití by měli být i naši lidé. Mám 2 děti čerstvě, vracela jsem se teď z rodičovské dovolené, takže jsem máma, jsem šťastná máma a strašně si to užívám, že ty děti mám. A současně si užívám, že jsem při jednom ještě premiér bankéřka, Erste premiér České spořitelny, protože ta práce mě hrozně baví a užívám si to, že se můžu věnovat obojímu, že se můžu věnovat i rodině a dělat práci, která mě naplňuje a baví. Je dnes jsem v práci nebo jsem doma a v podstatě nerozlišuju pracovní nebo soukromý život. Prostě mám jenom svůj život. Když mi něco napadne a jsem třeba v kanceláři nebo jsem doma a čistím si zuby, tak si to prostě zapíšu a neřeším to. A naopak, když jsem v práci, tak si dělám i své osobní věci, to znamená, to je flexibilita. Flexibilitu v rámci mé práce využívám zejména tu časovou, to znamená, jelikož jsem ještě vysokoškolský student, mám nějaké povinnosti ve škole, ale zároveň mám i nějaké kamarády a známé, potřebuji se ještě věnovat rodině. Důležitý je, kdy mám ten deadline, kdy mám ten termín, abych ji prostě dokončil. To je to nejdůležitější a to je vlastně ten způsob, jak já nejvíc tu flexibilitu využívám. A jsem šťastná, že v současné době můžu řídit svůj tým tak, že jim můžu umožnit flexibilní pracovní dobu, že jim můžu vyjít vstříc z hlediska jejich potřeb, ať už je to péče o děti, nebo péče zase v některých případech už o rodiče, protože každý procházíme nějakou životní situací. A spořka dělá pro tohleto maximum. A je dobrý pro spořitelnu pracovat.